Dobře, pičo, to bylo dobrý. V tom případě, vážení přátelé, nám tady naservírujeme jeden z Brusu novej song. Budete nadšený? Budete nadšený? Vy taky jste všem, vy taky. Budete nadšený všichni. Dotaz, abychom se rozuměli, v tom songu není jediný sprostý slovo. A nějak si to nevztahujte na žádný pohlavní orgány, vůbec ne. Ten song se jmenuje Zbožňuju tvou buchtu. A je v podstatě o tom, no, že zbožňuju tou buchtu, že jo? Takže teď vám to dáme. Tak se těšte, jdeme na to! Pravda.